Většina lidí střádá svý plány na život a mezi tím jim ten život utíká mezi prsty, až bude míň práce, až bude víc peněz, až děti odrostou, až zaplatíme hypotéku, až nakoupíme všechny ty krámy, které potřebujeme, nebo až bude čas. Svět ale na nikoho nečeká a ta osoba, o který si myslíte, že jste to vy, tak ta brzo umře. Vzpomeňte si na to, až se vás zase jednou život zeptá, jestli do něčeho jdete nebo ne, a pusťte se do toho na plný plyn. Protože krom promarněného času tady není o co přijít. Neumím vám říct, co se stane, ale jedno vím jistě. Když to neskusíte, nestane se vůbec nic. A proto žijte a riskujte všechno. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Hezký večer, díky.